Šíleně smutná princezna a hit Půlnoční nám všem už několik let zpříjemňují vánoční svátky. Jejich společným jmenovatelem samozřejmě není nikdo jiný než Václav Neckář, jehož hvězda na českém hudebním nebi září už 65 let. Naladit své fanoušky na nadcházející slavnostní období přijel 3. prosincový pátek do Tvrdonic. Václav Neckář ve Tvrdonicích vystoupil spolu se svou doprovodnou kapelou Bacily, ve které působí také jeho bratr Jan Neckář. Během první poloviny koncertu předvedli své známé hity i pomalé balady a ve druhé polovině je doprovodil také místní pěvecký sbor Krásenka. Sbor Krásenka vznikl vlastně kvůli koncertu s Petrem Bendem, který nám dal i jméno, název Krásenka, a dnes tady zpíváme s Václavem Neckářem 5 písní, které nám vlastně vybrali. Samozřejmě Půlnoční, Hlídá je Bůh, Štědrý je den, Ježíšku z dávných dní. A jaké to pro vás a pro děti je vystupovat s takto známými osobnostmi? Děti rádi vystupují, rádi poznávají právě ty zpěváky a muzikanty a hrozně rádi by chtěli vystupovat ještě s Činaskami, a to nevím, jestli nám vyjde. A zeptám se, co vy a hudba Václava Neckáře máte i ráda? Já jsem na ní vyrůstala, hlavně na stínu Katedrál. My máme Jižní Moravu strašně rádi, nejen kvůli vínu, ale je tady skvělý publikum, který reaguje bezvadně, tak jako třeba tady. Na Moravu prostě nemůžeme zanevřít, nehledě na to, že když jsme byli malí, tak jsme zpívali český, moravský i slovenský národní písně. No, takže Moravu máme rádi strašně. Vy pocházíte z umělecké rodiny, jak to zázemí, jak vás ovlivnilo? Velice, velice, protože naši po válce šli pracovat do Ústeckého divadla, do Státní opery. No a já jsem se vlastně narodil, Vašek se narodil za války ve 43. Vlastně se narodil až po roce vítězném únoru, až 42. A vlastně jsme strávili dětství v divadle, protože máma neměla na nás moc čas, a tak jsme za ní chodili do divadla a tam jsme vlastně v zákulisí byli jako doma. No. Bratr slaví tuto sezonu jako 65 let na scéně. A já se můžu pochlubit, že já jsem tam s ním taky, těch 65 let. Takže už vlastně 65 let spolu spolupracujeme profesionálně, tedy opravdu až teda toho roku 1971, kdy jsme založili Bacily. No a to vlastně táhneme spolu až do teďka. Já si myslím, že jsme na sebe zvyklí a víme o sobě všechno, takže nás nemůže už téměř nic překvapit, když můj bratr mě taky občas překvapí, ale nikdy nebyla žádná řevnivost. Někteří novináři se nás ptali, jestli jako nežárlím třeba na bratra, v žádném případě, protože
protože, jak se říká, světská sláva plní tráva a ono to taky není o co stát kolikrát. Jo. Co plánujete pro sezónu 2019? Bude klidná nebo plánujete opět koncerty? No, když nám bude sloužit zdraví, tak jsme všichni téměř důchodci, že jo? Takže někdy to je těžší. Ale nevzdáváme se a myslím si, že příští rok ještě něco i splodíme, že třeba nějaká deska bude.